Začínala jako dětská herecká hvězda. Herecké profesi včetně divadla se dále věnovala. Pak přišla 12-letá pauza, materské povinnosti i zvrat v osobním životě a dnes se opět vrací na divadelní prkna. Kromě toho se věnuje i hudebním projektům a dva z jejich synů jsou dnes velmi úspěšní v umělecké kariéře. Hostem Face to Face je Klára Trojanová. Kláro, ahoj. Ahoj. Řekl jsem to správně všechno? No, až, až, na ty, uh, až na ty dva syny, teda uh, jeden se věnuje umělecké kariéře a druhý, já nevím, jestli žurnalistika je umělecká to, kariéra. V je to nějaký umělecký jo? proces, umělecká Asi, forma. Tak, tak v tom případě <laughs> ano. <laughs> já jenom odbočím, ty jsi zasvobodna Polertová. Ano. Tvojí bratr je Lukáš Polert, bývalý uh, aktivní sportovec hmm. a lékař. Ano. Cože to, vy jste si to tak rozhodili, ty do té umělecké branže a on šel do sportu a do medicíny? Tak brácha se šel vždycky za svým. Vždycky se dělal to, co chtěl. Od malička. On je ve znamení Berana a ještě se jmenuje Lukáš. A já myslím, že to tak jako opravdu to jméno i to znamení u, u něj jako vypovídá o všem. Takže s ním se prostě nedalo diskutovat. On měl ve všem svůj cíl. A když jsem se pak ptala máme, jak to dělali, když prostě si postavil hlavu, tak mi říkala... My jsme ho radši nechali, to nemělo smysl se s ním dohadovat. Takže on od malička věděl, že bude doktor. Mm -hmm. Vždycky to chtěl takhle? Vždycky. Říkal, že bude doktor. Strašně se učil. V podstatě propadal. Posílali <laughs> ho do zvláštní školy a všichni se mu smáli. Jo, tak ty budeš doktor, polerte. No jasně, Je, jasně. Tak. A pak ve čtvrtáku na Gimplu, když už věděl, že musí odmaturovat a udělat příjmečky na medicínu, tak se na to naučil aby studoval medicínu. No. Mm. Takže ten to měl takhle. A ten sport šel, šel ruku v ruce? Ten šel, ten šel ruku v ruce. Mm. On dlouho lyžoval a rozhodoval se jeden čas mezi ližema a vodou, Aha. ale vzhledem k tomu, že na, naše hory na ty lyže úplně moc, no, to, zvlášť za, za, za to táče, nebyla úplně mm. jako příležitost jezdit lyžovat ven, takže na tu vodu byly sam, samozřejmě ty podmínky mnohem příznivější, takže se rozhodl pro vodu. A šlo to dlouho ruku v ruce. Až vlastně si myslím, že do té druhé olympiády a pak už se musel rozhodnout, jestli medicína ne, nebo, nebo sport a on věděl, že sport se dá dělat do určitého věku mm. a, a pak už ne. Mm. On to mm. byl tak jako ko, takový koníček a uh, potřeboval se něčím živit, takže zvítězila medicína, doktorina a... On má jakou specializaci jako lékař? On vystudoval dě, dětské lékařství mm. a to myslím, že už teďka jako ani se nestuduje, že to mm. je jako dohromady. A udělal si první atestaci podle mě na internu a potom uh, na anesteziologa. Takže on je on je uh, anesteziolog. Jak uh, uh. <laughs> se říká, uspávač. <laughs> no, u, u, uspávač, ono to jako, on si to tak jako lidi myslí, jako, aha, tak ono jako uspává no, jenom, ale ne, on, on, on je v transplantačním týmu, mm. dělá složitý operace mm. a dělá opravdu tu urgentní medicínu, která ho hodně baví. Jsi ráda, že takhle v rodině je doktor? <laughs> Tak, to se vždycky hodí. No, no já nevím, u nás se nás, nás se to jako úplně moc netýká. Když potřebuji s něčím poradit, tak mi řekne buď, že to v životě neslyšel, nebo mi řekne, uh, jednou mi řekne, no tak máš rakovinu žaludku a to má hodně lidí to je v pohodě. No, takže teď jsem po něm něco chtěla, jestli by mi nedal, abych vydržela zimu něco na imunitu, taky dělá infuze, dává lidem. A říká, no tak mě dej něco na tu imunitu. A on říká, vlastně tě stejně onemocníš to je úplně jedno. A já říká, takže ty se nepostaráš o rodinu? A on říkal, jo, jo, postarám, až budou povodně. No, takže <laughs> takhle. No, je vtipnej, a s nadsázkou humorem to je vždycky všecko líp. Jo, No. A já myslím, že on to nemyslí jako vtip. On to tak jako má prostě. No. No. dokonce. Jo, jo, jo. Ani někteří lékaři to tak mají. No a je, tak on, já si myslím, že je to hodně daný tím, že dělá opravdu tu urgentní medicínu, ty těžké případy. A jeho jen tak něco nerozhodí. Prostě. A zároveň všechno ostatní. Křipka, angína, no, tohle pro ně není vlastně choroba. No jasně, jo. protože vidí ty, ten boj o živ jo, ten a je život. To, a je to vlastně fajn mm. mít ta, takového jako racionálního člověka v té rodině, který se ne, tím nenechá rozhodit. A ty jsi ke sportu inklinovala, když jsi byla maláš? dělala jsi nějaké věci? No, my jsme museli sportovat, museli všichni, jste. všichni. Museli. Tak táta byl taky bývalý vodák, mm. mistr světa, se svým bráchou mm. jezdili na, na deblovce a hodně jsme ližovali, od malička prostě liže, to, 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 se, to se muselo celý zimy trávit na horách. Závodně jsme ližovali jako děti a já jsem taky začínala na vodě jako brácha. A vlastně jsem byla ta odvážnější ve všech těch jako peřejích, ty šlajsny, vždycky brácha se bála a já jsem si říkala, no, tak se koukej, ty posero. A <laughs> jsem to. Ale e, mě to moc nebavilo, protože mě byla pořád zima. Je takhle, nechetilo no, tě to kvůli tomu. Ne. Mokrá a studená a, no, no, a ty věci smradlavý a <laughs> takže <laughs> nic. <laughs> No ale ty jsi se vlastně jako zapsala jako dětská herecká hvězda. No a to, to byl právě výmysl mých rodičů. Dokonce. Jo? Tak my máme umělecký předky, my máme, š, šva, Pavel Švanda vlastně je, je můj předek, nebo náš předek, nejenom mm. můj, náš předek. Můj praděda byl operní pěvec v Národním divadle, Emil Polert, velmi slavný basista. Takže tam nějaký ty umělecké sklony byly a kdy jako v těch sedmi letech vybrali prostě do, do, do filmu, protože prostě veliký, hnědý oči, foto, fotogenická, teď už s odstupem času, tolik let, jako už je toho o dětství, tak si myslím, že jsem fakt byla hezká holčička. Byla, byla, no. je, že jo, no. No. A nezaměnitelná, si myslím. No, no. A... A tak takže to se tak nabízelo, a, a, a rodiče to podporovali. A vlastně ty měli jasno, že půjdu uhum. na konzervatoř, že budu herečka, a já jsem, já jsem nechtěla. Co jsi chtěla dělat? Já jsem chtěla pracovat jako, jako moje máma na mikrobiologii, Laborantku uhum. na mikrobiologii. Já jsem strašně měla ráda moji maminku, teda i tatínka, a ona, ona pracovala v motole na té mikrobiologii. Já jsem tam strašně ráda chodila a. Mm, mně se tak líbila ta její laboratoř a, a ta se říkala, to by se, chtěla bych být jako maminka. A to by zase ty krásné oči zapadly někam do laboratoře. <laughs> no, tak, tak nezapadly, no. Nakonec jsem herečka teda. Před 40 lety česká, nebo československá televize odvysívala návštěvníky. Mm. Tebe znají jako tu Ali, mm. tu, tu, kámošku, toho mm. malého představitele. Jak vzpomínáš na tu dobu, protože ten seriál byl naprosto unikátní možná v celé Evropě v té době mm. v celém světě. Mm. Hele, já, já jsem si to jako dítě vůbec neuvědomovala. Pro mě to, bylo, pro mě to byla stresující záležitost, protože no. jsem byla uh, odloučená od té mojí maminky prostě. A mě se hrozně stýskalo. A já jsem to neměla ráda, to natáčení. Já jsem mm. byla hrozně introvertní plachý dítě. Mm. A nebyla jsem taková taková ta, taková ta živá holčička, co je všude doma, jako byla třeba potom Žaneta Fuchsová, mm -hmm. nebo i, i spoustu jiných, ty to měly samozřejmě mnohem snažší a já jsem si to natáčení vždycky tak nějak protrpěla. Tady byla výhoda, že jsme natáčeli v, hodně v Pelhřimově ty kolotoče ano, ano. a tam jsme se mohli vozit na kolotočích zadarmo. tak <laughs> zadarmo pořád do kola, tak tak to byla taková výhoda, no. Ale, ale jinak, až pak zpětně jsem si uvědomila, jak úžasný seriál jsme natočili, naprosto kultovní. A s jakýma hercema, že A S jakýma hercema? Mm. Já, tak mě bylo deset, já jsem nevěděla, kdo je pan Bláha Brodský, Kodet vůbec, prostě mm. Jitka Molavcová, no, no vůbec Cízler, že to to, to, to bylo… Jak se tam chovali pa, jako dětem? Ty. Já vůbec nevím. Nevíš, ne, nevím, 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 já jsem milovala Dádu Patrasu, že byla krásná, chtěla jsem vypadat jako ona. A, takže tu si, tu si vybavuju, že jsme k sobě měli trošku jako blíž. Mm. A, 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 ale jinak oni. Já si myslím, že oni byli tak jako trošku mimo tu naší partu. Mm. Asi hodně byli s tím Viktorem králem, ten tam měl samozřejmě mnohem větší roli než já. Ale já jsem se s nimi zase až tolik nepotkal. Já jsem byla hlavně s tím Adamem mm. a s těma dospělýma. No, s tím minimálně, jsem se... minimálně, minimálně, minimálně. Hm. Hmm. Dneska, když vidíš ten seriál občas, tak, tak vracejí se ti nějaký vzpomínky? No, spoustu vzpomínek. Yeah. Já, já si vybavuju toho opravdu hodně, hodně. To se mi hodně vrilo do, do paměti různé situace, natáčecí dny, jak jsem utekla z natáčení, Dokonce. protože no, já jsem se zamilovala do kolotočáře, Ale. Do, klu, do, syna od toho, těch kolotočářů a on měl takového krásného vlčáka a šli jsme randit k vodě někam a mi bylo deset. On yeah, yeah. <laughs> měla jsem natáčet. Já jsem do toho hodila vidle úplně a šla jsem pryč. Oni měli hruzu, samozřejmě, někde no, sem, jasný. že jo. No, tak pak jsem se našla a měla jsem hrozný průšvih z toho. <laughs> co rodiče na to? Na co? Věděli to, že jsi udělal takovýhle průšvih? Vůbec nevím. Ne, ne, nevím. nevím, nevím, to nevím. Je to kultovní seriál, jak mm -hmm. jsme o tom mluvili. Je to něco, co se už asi nikdy nepodaří, něco ne, takového. Ne. Máš ještě z těch svých rolí nějakou takovou milou vzpomínku nebo něco, na co seš, dá se říct, hrdá, u čeho jsi byla? Tak teď už mám milý vzpomínky na všechno, že jo? Mm -hmm. Ten čas hrany otupí a člověku zůstanou ty, ty hezké vzpomínky. Takže e, samozřejmě moc ráda vzpomínám, i jsem si teď dávala kousky e, z filmu Hordubal, to byl úplně mm -hmm. první, první film. A myslím, že to je moc hezký film, mm -hmm. který se vůbec nedává slibuší no, Geprtovou no, no, no. v hlavní roli a Hordubala hrál. Uh, to byl ruský herec, myslím, že jsem na co. Te, a teď nevím, teď nevím, to bych kecala. Ale teď, když na to zpětně koukám, tak uh, no, tak na to mám taky hez, hezký vzpomínky, i když taky to natáčení bylo pro mě první odloučení vlastně od, od těch rodičů. To se točilo někde, myslím, v Beskydech, takže to nebylo úplně uh, v té době fajn pro mě. Ale zpětně na to koukám, že že jsem moc ráda, že jsem u toho byla. Jsem moc ráda, že jsem se, byť velmi krátce, potkala v inscenaci Čas žít, kterou režíroval Evžen Sokolovský. Tam jsem se seznámila s Ondřejem Vedchým, který byl nesmírně protivný tenkrát, jo. mě teda. <laughs> on se o mě tak, on, on mě pořád tak jako chtěl pečovat, jako o to dítě a, a, a já jsem prostě jako nech, nechtěla. A teď jsme kamarádi. Ale a potkala jsem se s Janou Hlaváčovou <laughs> um. tam, takže taky, taky zpětně, no jako dítě jsem to samozřejmě nevnímala takhle. No. A učil jsem ještě tak, byla, byla ráda film Operace mé dcery, mm. kde jsme se uh, taky potkali po, po letech s Janem Kodetem, uh, s Janou Šulcovou. Taky to bylo hezký. Vlastně všechny ty, ty věci byly... byly byly hezký no tak, tak to jsou vzpomínky, že jo tak na to na to dětství člověk asi rád vzpomíná. Tam jsou taky takový hezký témata jako jedna ruka netleská vesničko má středisková. Vesničko má středisková. To už jsem se Tam jenom si došku... co jsem tam hrála. Já jsem tam vás. hrála ceru Mariana Labudy, mm -hmm. Jo. A dělala jsem na to konkurs, tak, že jsme se sešli s panem Menslem na smíchově u, u, u kostela a on řekl vyplázně na mě jazyk. Já jsem vyplázla jazyk a, a hrála jsem v tom a to byl rychlý casting. To byl rychlý casting. A, uh, taky jsem netušila, v jakým filmu to, to hrajou, pak ne, no, nominace na Oscara. Prostě uh, všude po Evropě to, to hráli. To. Tam jsem se potkal s, s, Mari, s Marianem Labunou, s Milenou Dvorskou, Libuška Šafránková, uh, Rudol Hrušinský, mm. který se se mnou hodně povídal. Jo? Uh -huh. A pak jsme se ještě jednou někde potkali, už nevím kde, a on se mě pamatoval. Tohle to děťátko, ne, tenhle ne. ten pán, on si mě pamatoval, to bylo tak hezký. A potom jsem měla ještě krásný zážitek s Marianem Labudou. To je tak, já nevím, no dlouho, dlouho, tak třeba 15 let, spa, no, ne, nevím, nevím, no dlouho, dlouho. On hrál někde v divadle v Brně, hostoval, a já jsem byla na představení se podívat a odvážila jsem se za ním mít do šatny, tak jsem zaklepala po představení, to bylo krásné představení, zaklepala se, on otevřel a já jsem říkala, nezlobte se, vy si mě asi nepamatuje, ne, nepamatujete, ale my jsme spolu hráli a on říkal, no teď ty seš moje dcera, jak pak bych si nepamatoval, samozřejmě že si pamatuju. Po tolika letech, jako, a to jsem si říkala, jo, tak to jsou, jako velký lidi tohleto, hmm. protože vnímají i to okolí kolem sebe. Nejenom sebe, nejenom ne sebe, hmm, tak, tak jo. Hmm. Mrzí tě, že už tady vlastně nikdo z nich není, že odchází no, jeden za druhým. No, to teda. Hmm. Ale tak to je prostě život, tak to je. A mrzí mě, že, že jsem se s těma těma lidma velkými lidma nepotkala v době, kdybych. To vnímala třeba ještě hmm. jako mnohem víc, no. Ale potkala jsem se s nima. To je hezký. No, Četněcký, Homorecký, Kriminálka, Anděl byly už další v dospělosti hmm. seriály. Hmm. Máš raději film, televizi, nebo je ti blížší divadlo? Jako herečce. Byla bych ráda, asi, kdyby mi bylo blízký oboje, hmm. ale je, je mi mnohem blížší divadlo, nebo mnohem, je mi blížší divadlo uh, Řekla bych, že jsem v divadle, určitě jsem v divadle hrála mnohem víc, než kolik filmů jsem natočila. A takže já si myslím, že to před tou kamerou zas až tak úplně neumím. Jo. Že nejsem v tom, ne, ne, nemám v tom tu rutinu prostě. Je to jiná disciplína než divadlo. A, a řekla bych, že to, to divadlo umím trošku líp asi, jestli to takhle můžu hodnotit. A no tak ten výsledek je okamžitý, reakce jsou okamžitý od publika, že jo? jo? Jo, zkouší se to dva měsíce, je tam snadný ten oblouk, který si člověk vytváří každý den, vlastně je, je v tom permanentně. Když to, U to, to, toho filmu je to fakt jiná, jiná disciplína, tam se člověk musí soustředit na ten daný okamžik. Teď se to točí na přeskáčku, jsou, jsou takový třeba i, i mnohdy nepříjemné podmínky natáčecí. To zima třeba, nebo... V létě zima, v zimě léto a, a, a tak. tak. Takže to člověk jako musí umět od sebe úplně jako v, vlastně od, od, odstranit tohleto a to chce taky nějakou, nějakou rutinu v tomhle. No. Brácha někdy neinklinoval k tomu herectví, že by si s tebou vůbec někdy neměl? Hrál je, jednou, jednou, hrál jako taky dětský herec, nebo možná víckrát nějakou hrál ve filmu Julek. Aha. To byl první film, kde hrál Filip Renč, podle mm, mě hlavní mm. roli, hrál toho Julka a brácha tam měl takovou nějakou ro, roličku, ne, ne, Nechytlo ho to? Ne, ne, ne. Ty jsi se potom později samozřejmě seznámila s tvým bývalým manželem Ivanem Trojanem, mm -hmm. stala se s tebe paní Trojanová. Ano. Ale já o tom hlavně chci mluvit, protože tam byl starý pan Trojan, velký český herec. Ano. Jak ty to vnímala, nejenom jako tchána, ale jako herce já jsem ho vnímala, s ním byla obrovská legrace. Yeah. Uh, měl krásný vztah k dětem, mm -hmm. nejenom ke svým vlastním, ale k vnoučatům. Moc hezky se staral vždycky o, o, o vnoučata, žil svojí, svojí chalupou, svojí rodinou. Uh, a jako herce jsem ho vnímala. Já jsem na něj chodila samozřejmě hodně do divadla, když jsme se s Ivanem vzali. A myslím si, že byl. Taky nedoceněný, ale mm. že, že to byl ten typ herce, který tomu úplně nešel naproti. Mm. On si tak opravdu jako byl rád s tou svou rodinou a ty role, které přicházely, tak přicházely, ty on hrál, ale nikdy se nikam jako by, úplně netlačil, byl tak spokojený s tím, co má. A já jsem si ho pro sebe označila v tom herectví, co jsem ho jako viděla na divadle. Absolutně špičkově profesionální šmírak. <laughs> to není urážka, jasně, jo. Jasně. to je prostě disciplína. Hmm. On, on, on hrál, on hrál fa ale nejenom, on, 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 on měl samozřejmě i, i, i role uh, hrát z, z hloubky, miterně, ale tohle to mu šlo bravurně. On byl tak vtipný, on, on prostě měl opravdu to šmíráctví profesionálně zmáknutý. Bylo to, to, to mě bavilo. Hmm. Hmm. Hm. nějakou jeho roli výraznou, kterou jsi si zamilovala, bylo něco takového, co, co si vnímala jako nejvíc? Samozřejmě tři chlapy, v chalupě a tak dále, ale potom později je si něco takového? Si... Uh, já mám moc, moc ráda, to je taky jako z dřívíška, filmovou pohádku, nebo televizní pohádku, jak se Franta naučil bá. Ano. <laughs> tam je úžasný a tam je tam je strašně podobný nebo Jo, strašně podobný našemu Pepovi. Úplně. Takže tři... geny Myslím si, že tam, tam se ty gen, geny nezapřou. No. Mm -hmm. Geny se posunuli samozřejmě tvůj bývalý manžel, velký český herec Ivan Trojan, kterého všichni vnímáme a mnozí mm. označují za jednoho z největších, největších ano. nejlepších herců, což samozřejmě určitě tebe s ním samozřejmě pojilo 30 leté manželství mm. a, a děti a rodina. Mm. Měl ten Ivan, nebo má ten Ivan z toho tatínka něco hereckého? Je tam něco, co si je identického, nebo co si řekla, to je celý táta? Uh, tak Takhle jsem nad tím nikdy hmm. nepřemýšlela a nemyslím si, Ivan hmm. je. Soliter, jiný Ivan než je úplně, úplně jiný. Ivan je velmi pracovitý, velmi precizní. On opravdu každou roli má vysazenou, vysazenou vy, promyšlenou mm -hmm. do, de, do detailů mm -hmm. a, a věnuje tomu opravdu. Jako maximum, maximum hmm. času on zkoumá každou větu, každý slovo, přepisuje scénář, uh, s režisérem uh, diskutuje o scénáři, hmm. nepustí něco, o čem není přesvědčený, hmm. že, že, že to jako není v pořádku. Myslím si, že to má opravdu minimum herců tady to jo, u nás. To opravdu má. A Myslím si, že díky tomu ty jeho role jsou opravdu tak kvalitní, jak jsou. A je to kus práce, že? jo? obrovská práce. To obro... Nemyslím jenom před tou kamerou jo, nebo v tom divadle, jo, ale. Jo, to jo, já jsem jako uh, vlastně ne, nežila jenom s Ivanem, ale já jsem žila. S, s mnoha postavami, jako jo. Většinou jsem žila s nějakou, s nějakou postavou, protože on tomu opravdu věnoval a věnuje hodně času a je to, je to sklid Tak on je, on je prostě úžasný herec. Hmm, takže na Anděla Páně koukáš, když běží? <laughs> no, koukám. Přiznám se, že koukám a mě to ale mě to strašně Já jsem teda hrozně jako dojímavý člověk, jo, takže a, a zrovna tahle pohádka mě fakt dojímá. Ještě to mám, ještě to mám, uh, um, spoustu těch jeho filmů, rolí mám spojený s, různou, s různýma etapama mm. životníma, třeba četnický, humoresky, tam se nám narodili první dva kluci, jo, mm -hmm. takže to mám spojený s tím mateřstvím. Uh, Anděl Páně tam taky byli klu kluci nějak malí a hrozně to, si pamatuju, jak to, jak to prožívali, jak, jak, mu, jak jim bylo líto toho tatínka, jako, že se nedostane zpátky do nebe, já jsem to prožívala <laughs> s ním. <nima. laughs> takže, takže, no, koukám, koukám. Bylo pro tebe jako pro herečku v té době těžký nebo jednodušší být paní Trojanovou přece jenom lidi rádi srovnávají diváci. Já se... uh, Těžký. Uh, já jsem uh, přece jsi moje, třeba moje, živ. moje jakoby hlavní uh, životní poslání, nebo ne, ne životní, ne, ale jako poslání tý ženy je prostě materství. Hmm. Jsou ty děti. Já, já, já to tak mám, takže uh, teď už třeba jsem se posunula jinam, dva jsou dospělí kluci, dva ještě ne, ale tak odrůstají. takže se už v tom životě zase posouvám někam dál, cítím, že mám ještě nějakoby jiný poslání, takový velký, velký nabubřelý slovo, ale ještě, ještě bych ráda si sama za sebe ně, něco, něco udělala v životě. Ale bylo, bylo období, kdy jsem opravdu měla tu rodinu, ty děti, takže já žila jsem jenom to... jenom pro ně vlastně. Pro... Žila jsem jenom hmm. pro, pro ně, samozřejmě jsem k tomu pracovala, ale nikdy jsem uh, um, nedávala jako do popředí tu, tu kariéru, tu, tu práci. Vždycky hmm. prostě byly, byly ty děti. Ano, tak teďka zpětně, když se vracím uh, jako zpátky do toho uh, uměleckého světa, tak je to extrémně těžké, protože jsem byla dlouho, dlouho pryč a ale říkám si, tak teď je to takhle, tak ono se to nějakým způsobem nastartuje, něco přijde, něco i přichází. Uh, naučila jsem se v tom životě vlastně ty věci nějakým způsobem nechávat, nechávat plynout a, a, a ne, neřešit, prostě přijímat to, to, co, to, co v životě je. Ale ještě, ještě k té otázce, jestli bylo těžké být paní Trojanovou. Uh, takhle, jak kdy, někdy, někdy, někdy jo, někdy mě samozřejmě mrzelo, že... Uh, jsem byla uh, vnímaná, ne vždycky, mm, ale mm. někdy, jako ta manželka pana Trojana, mm, jo, mm, i desvánil. jako uh, někteří třeba byli blízcí kamarádi, nebo známí, uh, říkají, no, on má hodně práce, je, no, že jsem byla tak, jako upozaděvaná, že já jsem jakoby v uvozovkách jenom ta žena, co se stará o, o ty děti a dělá teda uh, se, servi, servis té rodině, protože uh, Ivan pracuje a má, má tu kariéru, má toho, má toho moc. Takže to mě někdy mě to na, na, třeba na těch, na, na těch uh, lidech, když jako, tímhle způsobem smýšleli, tak mě to mrzelo. A jsem si říkal, ale to není fér. No. Chtěla jsem dokázat, že nejseš jenom ta paní Trojanová, ale že... To... Já jsem nechtěla nikdy ne, nikomu ne, nic ne. dokazovat. Ne, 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 ne. ne. Já jsem si třeba o tom myslela, myslela svý a říkala jsem si, tak je to jejich pohled, hmm. to se prostě nedá, nedá nic dělat. No, co, proč bych nikomu něco měla dokazovat? Ale spíš ukázat, že, že jsem tady já za sebe a jsem herečka, která má nějaký kvality. A... Um. Hmm. Neměla jsem to tak, mm. neměla mm. jsem to tak. Spíš, spíš si to uvědomuju teďka, když mm. se postupně vracím do práce, tak si říkám, mm, ale jo, teď já vlastně jsem taky herečka a asi <laughs> taky něco, něco umím. To no. Ale říkám, bylo to moje rozhodnutí. jo. Mm. Někdo se mě ptá, jak jsem to vnímala, že jsem se obětovala, já jsem se neobětovala, jako vůbec to, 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 to tak nebylo. To prostě byla to taková životní etapa, a teď zase přijde jiná. 30 let života s jedním no. mužem je z života. Dneska už žiješ svůj život. Mm -hmm. Jakým způsobem se učíš žít ten jiný život? Protože to přece jako je, je něco jiného. Bylo to složitější i v tom praktickém životě. A stále seš maminka čtyři dětí, že takže... <laughs> A, to je hodně osobní otázka. Mm. Teď já si tak jako. Jak, jak, jako jaký, jaký, jak, jak kladeš ty slova? Zase ho, tak jsem čekala, mm. co, co, jak jako vlastně ta otázka nakonec skončí, kam to bude směřovat. A říkám si, celou tu dobu uh, budu odpovídat, nebudu odpovídat, protože se tomuhle tématu vlastně jako vyhýbám. Uh, ale dobře, uh, já jsem si nikdy nepředstavovala, že mě tohle potká v životě. Mm. Já jsem. Uh, rodinný typ, jsem držák, a jsem i tak vychovaná, ale prostě se to stalo a, a já myslím, že to je těžký vždycky. Každý rozchod je těžký, ať je po roce, po dvou letech, po pěti, po deseti, po třiceti, vždycky je to těžký. Mm -hmm. I když k tomu máte nějaký, <hým> nějaký důvody a víte, že už třeba prostě to opravdu Dál nejde, tak je to těžký, je to, je to většina vašeho života vlastně. Mm, mm. Děti, š, š, spoustu vzpomínek, že, jo? spoustu prožitých věcí, uh, situací, a tak uh, já myslím, že to netřeba jako do detailů rozebírat. Je to je to, je to těžký. Seš, no. seš fatalista s tím, že něco bez něčeho by nebylo, že kdyby se třeba tohle nestalo, tak ty vlastně by si třeba žila už úplně jiná. i v tom profesním životě myslím, že třeba ta etapa musela přijít, aby. Tak to ne. To, to si, to si ten já si myslím, že všecko mělo nějaký mm -hmm. smysl a ne, nejsem žádná e, Ezo. Mm -hmm. žena, nebo že bych prostě si říkala, že vesmír to všechno řídí, vůbec ne, ale myslím si, že uh, prostě jsou určitý etapy života, uh, tak uh, věci, se, věci se nějak dějou a já jsem ten život vždycky měla tak jako na, ne, ne naplánované, a já říkám si, jasně, je to, je to takhle a, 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 a takhle a, a teď bude tohle a pak bude tohle a tak takhle to už jako bude dál a pak se na to všechno zbortí a zjistíte, že to vlastně může být úplně úplně jinak, aniž, bys, aniž byste chtěli. A teď co? Tak jako budu proti tomu nebo to přijmu? Um, no tak jsem se to nějak naučila přijímat, že, že život je opravdu pestrý a že, že to není excelová tabulka, který si to jako za, za, za to je krásný, zapíšeš ne? prostě a, a hotovo 20 jako. Není. A pořád mě to překvapuje. A, a že jsem si uh, prožila uh, se svými depresemi, o kterých teda už nemluvím. Opravdu jako těžký situace, těžký. A hodně jsem, hodně jsem uh, na sobě pracovala. Hodně Mám za sebou mnoho a mnoho terapií různých, uh, kdy jsem vlastně díky něm jsem se naučila opravdu ty věci si zpracovávat v sobě. E, naučila jsem se všechny ty věci, co přichází, přijímat a nebojovat s nima. Mm -hmm. A vždycky si říkám, tak jo, tak teď přišlo tohle, tak co to je? Je to blbý, blbá situace, ale tak já počkám, ono mm -hmm. se to nějak jako sklidní a, a někde mě to vyplivne a, a jdu zase dál. No. Tak co? No. Ty jsi jedna z žen, která teď si to tady řekla, měla nějaké stavy depresí a mnoho hmm. lidí tím prochází, obzvlášť v po, po poslední době, čím dál tím více lidí. Co by si poradila lidem, kteří se dostanou do nějaké takové situace, ať už z jakéhokoliv důvodu, po těch zkušenostech, kromě antidepresiv, co je, co je hmm. dobrého nedělat nebo dělat? A určitě mluvit určitě je dobré to řešit. Mluvit, řešit mluvit, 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 o, tom. Mluvit. A mít někoho, komu se třeba může směřit, nemyslím jenom psycholog, psychiatr, ale někdo třeba blízký. To, Já nevím, to, mm. jako v tomhle já opravdu nemůžu radit. Já si myslím, mm. že nejlíp poradí nestranný člověk, což mm. je, když už je opravdu nejhůř, což je ten psycholog, psychiatr, protože když se svěříte kam, kamarádce, kamarádovi, tak co, co, vám, co vám řekne, no to bude dobrý, nebo jako, tak si běž zaběhat, nebo mm. já nevím, svítí sluníčko, ale je podzim, a po podzimu to bude dobrý a, a, a tak. jo, To jsou takové rady, které nepotřebujete slyšet, protože jsou úplně k ničemu. Ale někdy pomůžou, když ještě není úplně nejhůř, mm -hmm. tak, uh, tak asi asi jo, ale když už je opravdu ouvej, tak uh, je jedině, jedině psycholog, já prostě na to nedám dopustit. Opravdu, ale najít vám... psychologa, není úplně Ne, to, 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 to není jednoduchý. Mm. Já jsem měla štěstí, že mě moje psycholožka sedla na první dobrou. Mm. Byla velmi Přísná, krutá ke mně, donutila mě prostě se hrabat v úplně těch nejspodnějších částích, dostala mě úplně do bahna nejhlubšího, <laughs> abych se pak mohla zase, zase odrazit, ale nebylo to hned, jako a vlastně se to opakovalo, trvalo to mnoho let, než mm. vlastně ten mozek už třeba to nějakým způsobem zpracovává, ale to tělo nefunguje, to tělo mm. ještě, ještě, ještě to nepřijímá a... Když to, když to všecko se propojí, to, to tělo s tím mozkem, ty pocity všechny, ježiš, je to těžké, je to fakt složitá práce. No, ale mě, mě to za to stálo. No. Co tě pomohlo se, nejvíc? Co tě z toho jakože dostalo? Byla Do nějaká etapa života, nebo práce, nebo nová mm, nabídka? Mm, mm. Mě z toho dostal hodně, ale opravdu hodně. Mě z toho dostal zpěv, si představte. No. Ale. Jo. No, teda, takže no, je takové antidepresivum jménem zpěv? <laughs> no, no, protože a mě to moje lektorka Pavla Fendrichová, úžasná žena, uh, tak mě to vysvětla, jak vlastně ten zpěv je spojený s psychosomatikou, jak mm -hmm. prostě rozvibrovává všechny ty orgány v těle a všechno se díky tomu nějak jako líp, líp otevře, pročistí a uh, tak. Uh, já jsem díky tomu, že jsem k ní začala chodit na zpěv, tak opravdu jsem mě spoustu věcí najednou osvětlilo, pročistilo, přestala jsem mít prášky a spoustu věcí jsem si uvědomila. To je možná ta rada, <laughs> zkusit, <laughs> teď budou zkoušet všichni ti, kteří trpí nějakou depresí. Ne ne ne, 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 já nemám, nemám žádnou radu. Ne, myslím to na celosti, ale, ale že třeba tahle věc ti zabrala, Mě zabrala. Hm. protože je to i jakýsi jiný cíl, zájem, něco, co ti do života přišlo, na co se třeba Ale nejenom věc. ten zpěv, ale hm. i jakoby vlastně touha nějakým způsobem těm věcem přijít na kloup, jako hm. pracovat, pracovat se sebou s tím, s těma pocitama, proč se mi, proč se mi ty věci, e, proč dějí, které se mi, dějou, který se mi dělí, o kterých ne, nechci mluvit a nebudu, ale, ale proč, proč, to tak je a tak jsem vlastně to pořád zkoumala a opravdu chodila na různé druhy té te, terapii a e, až vlastně se to nějakým způsobem propojilo všechno. Bála jsi se, Kláro, na rovinu někdy, že to nemusí skončit vůbec dobře? Ano, Mnohokrát. Měla jsi ten stav? Mm, no, i, jsem, i, i, i ty stavy byly takové, že jsem si říkala, že už prostě dál nebudu, že už že už nechci. Mm. To tě probudilo, v vědění to, že tady máš čtyři děti? Děti. Děti, mm. že jo, ta rodina. Děti. A to, že člověk by ublížil asi nejvíc jim? A víte, že takhle jsem nepřemýšlela? No. Já jsem čistě sobecky přemýšlela nad tím, že když bych to skončila, že je neuvidím vyrůstat. Ne, že oni ně o maminku. Hmm. A to si myslím, že asi souvisí s tím stavem, že člověk hmm. jako hodně je, je mu tak jako špatně, že hodně jako prožívá sám sebe, nebo myslí, myslí sám, nebo já a jsem, to tak, já jsem hmm. to tak měla čistě sobecky. Hmm. Když jsi mluvila o tom zpěvu, tak vím, že máš projekt s další úžasnou dámou, to je bara Basiková, která si taky v životě prošla Leda z Číms hmm. a přitom fantasticky zpívá, takže hmm. povavit mnoho lidí. Čím je to, že vy dvě v uvozovkách skvělý, babi si takhle sedli. Já nevím. Já nevím. My jsme se nějak potkali, myslím, že kdysi dávno, když se nám narodili mě třetí dítě a jí vlastně taky, třetí, když se jí narodil mm -hmm. Teodor, tak jsme se potkali, myslím, nějakého focení, nevím, a pak jsme se tak jako různě míjeli, potkávali a nějak jsme si asi sedli a my nemáme žádný projekt spolu, ale ona mě vlastně přivedla k veřejnému zpívání, mm -hmm. protože já jsem si chodila jen tak na ten zpěv a ona se mě zeptala, jestli zpívám veřejně já jsem říkala, no to, to ne, nespívám ani nikdy nebudu, to si jenom tak prosím. ona mi říká, no to ne, tak to, to vůbec nemá smysl. A vzala mě uh, jako hosta do svého recitálu, nevěděla vůbec, jak zpívám. A já jsem říkala, Báro, ale jsem... nikdy jsi mě neslyšela zpívat. A říkala, to bude dobrý, já cítím, že to bude dobrý. A to teďka, to budou dva roky v Dubnu. Mm -hmm. A od té doby mě vzala párkrát, vlastně takhle jako hosta. Říká, ty musíš zpívat, je to dobrý a bude to dobrý. A tak se o mě tímhle způsobem stará ta nejlepší naše zpěvačka, úžasná žena, kamarádka, co víc si můžu přát. A teď jsem měla vlastně svůj první koncert, už druhý, a na tom prvním jsem měla báru jako hosta a zaspívali jsme si spolu Máří Magdalénu. A to, tu slavnou Máří Magdalénu. Tu slavnou Máří Magdalénu. A to jsou věci, kterých já... Uh, si strašně vážím, že mě potkávají, mm. že mě potkali, protože to, to, kde bych se toho jako do, nadála, že já budu zpívat veřejně a ještě, že budu zpívat s Bárou Basikovou a ještě tuhle tu její slavnou písničku. Co na to lidi, jaká byla reakce? No úžasná, tak to samozřejmě. Takhle, já jsem, ty koncerty, co jsem měla, tak byly vlastně, přišli hlavně kamarádi známý. Jo, ale o asi. to víc, protože tě znali nějak. A no teď... tak přišli ty fandicí, že jo? <laughs> <Jasně>. <laughs> ty fandící. To, Kdybych s tímhletím programem vyjela mezi neznámý lidi, já nevím, jestli by to mělo zase až takovej úspěch, nedělám. Já jsem, já opravdu k tomu přistupu s obrovskou, ale obrovskou pokorou, protože nejsem zpěvačka, umím předat nějaké emoce, předat příběh, to asi umím podle všeho ale zpěvačka opravdu nejsem. A, ale má, má, to nějaký odezvy, to má, no, hezký. Takže šanzony, šanzonový věci. No, co jiného, že jo. To jsou takový to, no, to, je to herecký zpívání. Ty zpíváš, herečka, a co zpíváš? Šanzony, věď? No, jasně. No. A tak zase no, jsou co... tak krásný a šanzonuje celá plejádia. so. plejáda. Jsou hezky. A i my jsme měli spousta šanzonierů hmm. a ve světě jich bylo spoustu. Hmm. Takže plánuješ nějaký, nějaký projekt, který by na který mm. se můžeme těšit? No, no řekni. No, to je řekni. <laughs> no, včera večer. No, to začalo právě na vzpomínce na návštěvníky v, na v Tobogánu Aleše cibulky, že jo. Jo. No, tam to, tam to začalo. To tam jsi jsem... dostala malý infarkt. Já jsem dostala infarkt, no, protože já jsem opravdu prožívačka. Já jsem se naučila, jak jsem nebyla zvyklá ty emoce tolik dávat najevo, tak jsem se naučila, že to je hrozně fajn. A že je strašně fajn říkat někomu, uh, to se ti povedlo, byl jsi skvělej, nebo to se mi líbí. Uh, děkovat lidem, nebo prostě pozbuzovat, že je toho strašně málo, strašně málo si říkáme tyhle věci. A myslím si, že to je obzvlášť v naší branži, že to je, že to je škoda. No a tam přišel kluk v kvádru takový říká, je, co to je za kluk a co tady asi tak bude zpívat nějakou operu, no to bude teda. A on spustil tenhle ten Martin Růža, který jsem do té doby vůbec neznala. A on spustil, kde pak ty ptáčku hnízdo máš. A já jsem málem omdlela, já jsem dostala opravdu málem infarkt. málem jsem se rozbrečela, protože jednak tři oříšky pro popelku. Libuška Šafránková. Breči u ty pohádky vždycky úplně. A na schval si, si abych si, abych poplakala. <laughs> Jasně. <laughs> Tadle písnička. A on to zaspíval, ale tak úžasně, že jsem si fakt, já jsem teda seděla, ale přesto jsem si sedla na zadek z toho. A pak, pak ještě zpíval a No, pak zaspíval tenkrát na západě a písničku, kterou může zpívat jenom Věra Špinarová, nikdo jiný. A potom, co jsem slyšela Martina, tak ještě Martin. Hmm. a tam jsem za ním naprosto drze teda přišla, že mě to úplně uchvátilo a že teda taky trochu zpívám a že si bychom si spolu nemohli zaspívat nějak. No a včera jsme se sešli. Začal se rodit nějaký plán, že bychom spolu mohli třeba něco, něco podniknout. Hmm, to jsou krásné plány na ten Uvidíme. další rok. Máš ráda takové výzvy, které vznikají přesně takhle, spontánně? Jo. jo, přesně tyhle výzvy mám ráda. A, a mám ráda výzvy. Čím jsem starší, <laughs> tak tím mám mnohem radši výzvy. A čím je to jakoby, těžší pro mě, tím líp. Že se tím musím prokousat, že jako něco úplně neznámého, tak si říkám, ty jo, nevím, tohle nevím, teda neumím, neznám, ale jdu do toho a, a nějak to dopadne a baví mě to. Jsi teď momentálně, můžeš o sobě říct, jsi teď momentálně šťastná? Ano. I po té pracovní, i soukromé stránce? Ano. Jsem šťastná. To je důležité. A ráda to říká. A myslela jsi si někdy, že když si byla v těch stavech, který se hmm. tady popisovala, že to ještě někdy přijde, že budu šťastná, to, zamilovaná a tak dále, a tak dále. To, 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 nevím. Ale takhle, já si myslím, že, že, jsem byla jako šťastná vždycky. Jo, to není jako, že bych předtím byla nešťastná, teď jsem šťastná. Hmm. Já jsem vlastně šťastný člověk. I když jsem měla ty deprese, tak bylo to blbý. Fakt to bylo hmm. blbý. Hmm. Ale uh, by, byla jsem, byla jsem asi jsem byla vždycky šťastná. A, a teď jsem hodně šťastná. <laughs> Ty máš úžasný čtyři syny. Ano. Z toho dva, jak jsem říkal, se věnují té umělecké stránce, zvlášť Josef, hmm. herec, kterého hmm. jsme prostě všichni jako se zatajeným dechem sledovali. Hmm. Já Seš taky. hrdá na to, že po dědečkovi, tatínkovi jeho, teď vlastně je tady třetí generace, Neřekla bych to takhle. Já jsem upřímně hrdá na všechny svoje děti. Mm. Obzvlášť, teda ne obzvlášť, na všechny. Ale ty malí jsou malí. Ale mně mm. se na těch velkých klukách líbí, že z nich vyrostly fakt jako kvalitní lidi. Slušní lidi. Slušný Slušný. lidi, empatický, mm. uh, milý, uh, vzdělaný, ale tak mm. to zase třeba není až tak, až tak důležitý. Ale opravdu, že mají sociální cítění, cítění, Který je pro mě naprosto zásadní. Je důležitý. Uh, že se hezky chovají ke svým partnerkám. Uh, to je pro mě úplně zásadní, máme krásný vztah, velmi láskyplný, uh, velmi, velmi brutální, co se humoru týče. <laughs> to je taky důležitý. Oni mě nic nedají zadarmo a pořád si se nedělají legraci, ale úplně, když nás někdo nezná, tak si říká, jak, to si to, jak si tohleto ty děti můžou dovolit. Ale můžou. Můžou. Může mi můj syn Pepa říct, no, ty seš prostě, nejseš mi sympatická, nebo <laughs> řek jednou, no, ty seš prostě nejslabší článek této rodiny, nebo takový. Uh, ale já vidím zatím... Za, za, za tu, tu, lásku. A to se mi hrozně líbí, že, že máme takový, řekla bych, neobvyklej vztah uh, jako matky a, a dětí. A i, a, i ty malí kluci jsou, jsou moc fajn a 13 lety, vlastně už je mu 14, to nik mi jedno jednou řek, ty vole, ty se vůbec nechováš jako máma. A to byla pro mě obrovská pokona. Já, tak to je protože já na jednu stranu jsem hrdá, že jsem máma je to moje prostě životní takový poslání, nebo tý, poslání té ženy, ale na druhou stranu jsem ráda, že máme uh, velmi otevřený kamarádský vztah, i když jako má to samozřejmě hranice, hmm. může mi říct ty vole, klidně ale... Toto někteří rodiče se zděsili, někteří výchovní poradci taky <laughs> Určitě, určitě, určitě a, ale a, ale ty hranice to má. No jasně, mm. takže je důležité, abyste to věděli jo. vy dva nebo jo. vy tři. Jo. Když se ještě vrátím k tomu Pepovi, tak uh, jsi ráda, že po, pokračuje v té herecké generaci, že to tam, je, prostě jsi zapsal, že, že ho to baví. Ty jsi se na to ptal před, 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 před chvíli, jestli jsem no. na to hrdá, jestli jsem ráda. Já jsem ráda, že dělá práci, která ho, která ho baví. A vzniklo to přirozeně, že Nikdo A vzniklo do toho to právě, nerečil. že to vzniklo přirozeně. Mm. On to jako říkal, od malička, mm -hmm. že bude herec. Mm -hmm. A my jsme mu teda na to řekli dobře. Ale je to těžké povolání. Vzhledem k tomu, jaký máš rodiče, to budeš mít ještě mnohem těžší. No ještě. A my tě s tím nějak nepomůžeme. Musíš si najít svoji vlastní cestu. Samozřejmě něčem to má jednodušší, protože to, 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 to jméno to, to nezapře. Ale v něčem, něčem to má těžší. Mm -hmm. A mně se líbí, že si opravdu jde svojí vlastní cestou, že, uh, že je v Ostravě v angažmá u, u Bezruču, uh, vybírá si práci, která mu, myslím tím třeba filmovou, televizní práci, uh, která je mu nějakým způsobem prospěšná, jako co se týče té tý herecké práce, uh, že nejde prvoplánově za úspěchem, za penězma. Ale jde velmi opatrně, zvažuje: Mám na to, nemám na to, dá mi to něco, nedá. A to se mi líbí. Mm -hmm. To se mi líbí. A i, I vlastně ta taková pokora k tomu. No. Co tě nejvíc baví, když v nic nemusíš? Co je pro tebe takový vrcholný relax? Že to bude znít <laughs> divně. Ale já mám pocit, že nějak jako relaxuju pořád. Jo? No, <laughs> se čtyřma, no dvěma dospívajícíma no, dětmi? No tak jako, co, tak, co mě vyloženě nebaví, je, je škola dětí. Mm. Jo? To mě nikdy nebavilo a teď, jak jsem starší, tak už ani ta energie není. Jsem ráda, že Tonda 14 letý si to jako hodně zařizuje sám a s tím mladším se ještě musíme učit a, a to mě vyloženě nebaví ta škola mě nebaví ale jinak já, já nemám pocit jako že, že, že bych byla v nějakém jako stres stresu z jo, tak ne, ne No, teď to tak vypadá. Já si fakt neuvědomu, no jestli, že bych měla něco, jako že bych si řekla, tak, a teď budu relaxovat a zajdu si, já nevím, do bazénu vyrelaxovat, nebo... Já, ne, já relaxuji i, asi i uvaření, které mě ne, už taky po těch letech ne tolik baví, ale, ale jo. A, já, tak já se tak jako nějak baví, baví všechno, všechno, co dělám. Relaxuju i při, při práci. Teď jsem měla štěstí, že jsem dělala věci, které mě extrémně bavily s, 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 s velmi sympatickými lidma, kolegama. Takže i to byl vlastně pro mě relax. A kde tě můžeme vidět? Ve Verichově vile. A to je zvláštní. No. To je zase další mm. věc. Já jsem kolem Verichově vile chodila leta. A tak jsem na něj koukal, říkám si, tady bych někdy chtěla hrát, to je hezký, ale to je jenom pro ty asi vyvolený nějak, nevím, no tady Vojta Kotek tam myslím hrál, no ale tak Vojta Kotek je nějaký známý, no, tak to asi, asi ne. No a teď tam mám dvě představení a měla jsem tam i, i koncert. Takže teď, jsem... teď je to pokračovat. taková jako domovská scéna no, v podstatě. A v tom můj. hodláš pokračovat. Čem? No, v té Verichově věle. Ráda bych. Ráda bych. Ráda bych. Hm? A Švandovo divadlo. Švandovo divadlo jsem odešla z angažmá, když jsem čekala třetí dítě, hmm. tak jsem si říkala dám si luxusní dvouletou materskou. Dostala jsem 12 let, přišli tam úplně noví, noví lidi. a já asi, asi teď si neumím úplně představit, že i, i kdyby byla nabídka, že bych šla do angažma. Hmm. Nevím, já jsem si tak strašně zvykla na tu svobodu, že si hmm. hlavně v zimě, že si můžu odjet na hory, kdy chci, protože potřebuju hory, potřebuju liže. A to v tom angažmá prostě nejde. Hmm. No. To, čekáš na ty výzvy? Čekám na ty výzvy. Hmm. Kláko, já jsem moc rád, že jsi přišla. Moc si toho vážím. Děkuju. Přeju, ať ty výzvy přichází a ty, Děkuju. co se dají krásně zvládnout. <laughs> a co přeju, hlavně zdraví, to je to nejdůležitější, ať se pořád takhle usmíváš, že hmm. jsi šťastná, spokojená. Děkujeme. Děkuji za pozvání. Děkuji moc. Díky. Tak to byl náš dnešní host, Klára Trojanová. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.